Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem Studia Beta je vojenský analytik pan Martin Koller. Já ho volám, zdali se dobře slyšíme a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Pane Kollere, my tady zažíváme teď smršť informací o tom, jak Ukrajina, ta jejich armáda, ta ukrajinská armáda, jak dělá úspěšnou ofenzívu. Já se čekám každý den, kdy se dočtu, že se Ruská federace nebo ruská strana vzdala a bude okupovaná Moskva. Tak jak to tam vlastně vypadá podle vás jako odborníka? No tak asi takhle. Máme dvě fronty, kde se bojuje, severní a jižní. Na jižní frontě jsou nějaké ty úspěchy zanedbatelné, na severní je to horší. Tam skutečně bych řekl, že zaznamenala Moskva taktický neúspěch, nebo Rusko. Nakonec jsme to rozebírali před týdnem na Casus Belli, jako kolega Juzel tam přednesl velmi slušné hodnocení situace, myslím, že bych ho až na minimální úpravy dokázal podepsat. No, takže zaprvé můžeme vidět z toho, a že podle různých zdrojů, nejenom ruských, měly útočící ukrajinské síly zhruba 6-8násobnou převahu. To je skutečně už taková převaha, že se to těžko dá udržet. To je první věc. Druhá věc. Proti ním stály různé domobranecké jednotky, které většinou nemají přebytek těžkých zbraní. Takže tím byla situace horší. Za další, co jsem viděl a co považuji za poměrně značnou chybu, tam prakticky nebylo vidět vytvoření ženijních zátarasů. To znamená miny, různé výbušné systémy, osnatý drát, zátarasy, záseky a podobně. To je podle mého názoru velká chyba, protože toto je způsob, kdy tedy pot nahrazuje krev, jak se říká. Za další, na špici té ukrajinské ofenzívy byli žoldáci ze Spojených států, kteří tam právě díky to je naprosto zanedbané obraně z hlediska tedy ženijních zátarasů a případně i dalších záležitostí, se pohybovali zcela volně na terénních automobilech a podařilo se jim rychle pronikat rohloubky, vyhledávali úspěšně slabě chráněná místa a za nimi postupovala ukrajinská armáda. Takže tady skutečně došlo k problému, došlo teda k problému nejenom vojenskému, ale došlo i k tomu, že samozřejmě je to otázka psychologická, protože se ukazuje, že ukrajinská armáda tam začala vraždit lidi, aspoň tedy podle ruských zdrojů a některých i neruských. Takže ku podivu to nikoho nezajímá, loupí se tam, vraždí se tam na těch takzvaně dobitých nebo osvobozených, jak říkají, územích. Dokonce to došlo do zajímavé situace, kterou samozřejmě naši nepřevzali, ale dostal jsem informaci z Ruska, že tam zajeli amerického černocha, který měl plné kapsy nakradených nebo jak získaných zlatých předmětů, třeba dětských řetízků a náušnic. Je otázka tedy, jestli ty děti jenom okradl, nebo tam něco našel, nebo je taky zavraždil, jestli tam tihle zločinci bojující za ukrajinskou stranu vraždí, kradou, znásilňují a podobně. Jo, takže to je skutečně ukázka toho, kdo bojuje za fašisty. No, dobytek podobný jako fašisti. Kromě toho jsem dostal další informaci ještě krátce před vysíláním. V Moskvě dostali po 12 letech za špionáž dva pracovníci OSN, kteří pracovali vlastně v těch separatistických územích, nebo jak to mám nazvat, a prováděli tam navádění ukrajinských dělostřeleckých a raketových systémů na cíle v oblasti, kde pracovali. Byli přistiženi a dostali po 12 letech. Je o tom ticho samozřejmě, jak jinak. Ano, já jsem se to taky nikde nedočet. No, to člověk musí mít vlastní zdroje, kam by došel bez nich.
No, takže jaká je situace do budoucna? Především všichni straší jadernými zbraněmi, doufujeme, že je nikdo nepoužije. No. Za druhé, ty dílčí úspěchy ukrajinské armády jsou jenom dílčí, to nejsou žádné strategické úspěchy. Já bych jenom připomněl komiks, samozřejmě ze Seznamu, kde vážně psali v několika článcích, že Ukrajinci dobili zpátky 60 tisíc kilometrů čtverečních území, mimochodem to je asi 80% plochy naší republiky. No ono při kontrole z jiných zdrojů, třeba z francouzských, se zjistilo, že tam jaksi naši propagandisté přidali nulu. Jo, takže to je 6 tisíc kilometrů čtverečních, což zase není taková katastrofa. Já osobně vidím to tak, že momentálně tedy se Ukrajincům něco zadařilo. Bylo to dáno určitě chybami na ruské straně, Rusové se poměrně rychle učí, ale to nějaký taktický úspěch neznamená, že Rusko je poraženo. Já jsem stále toho jednoho názoru, že Ukrajina už válku prohrála, je to jenom otázka času. Pak tady máme další problém a to jsou ty válečné zločiny. Jo, tam byly nalezeny nějaké mrtvoly na těch územích, které obsadila ukrajinská armáda, no a teď je kolem toho velké halo, že to jsou nějaké ruské zločiny. No tady je skutečně problém se k tomu vyjadřovat, to je první věc. Druhá věc, tam byly nalezeny nějaké mrtvoly svázané, jednomu tam ufikly koule, jak teda se píše mohutně všude. Dobře, ptejme se, kdo to udělal. Dost pochybuju, že by to udělala... Nemáte ozvěny? Já nemám. Já je mám, já se slyším dvojím, nevadí, dobře. Takže já dost pochybuju, že by to způsobila ruská armáda. Protože ty by byly aspoň natolik inteligentní, že by ty mrtvoly odvezli pryč, nebo že by vůbec ty lidi odvezli pryč z ukrajinského území a nezakopávali by je tak, aby je někdo našel. Takže tady máme několik dalších možností. Za prvé, je to otázka vyřizování účtů mezi obyvateli tamté oblasti. Kdo koho je otázka, to nevíme. Druhá možnost je to otázka boje o území mezi organizovaným zločinem. Ten je na Ukrajině dobře rozkvetlý, takže nic zvláštního. A třetí možnost je to, co jsme tady zažili, lži a podvody za posledních 30 let ze strany NATO a EU. Můžeme si připomenout Srebrenici, kde se doslova na objednávku vyrobil masový hrob, byli obviněni Srbové, že tam vraždili a tak dále. Stačí se podívat na dokument pana Dvořáka a vypadá to jinak. Tam skutečně došlo k zabití nějakých zajatců srbskými strážemi. Údajně to může být až 200, ale těch 7 tisíc mrtvol, co tam nakonec posváželi bůhý odkáť a kolem čehož udělali ostudnou šaškárnu, tak to tam rozhodně nebylo. No a když se podíváme na těch posledních 30 let, tak co vidíme? Válku proti Iráku na základě lži o jaderných a chemických zbraních. Předtím ještě útok na Grenadu na základě lži, že tam někdo vězní americké studenty. Můžeme si připomenout Jugoslávii znovu. Opět lži, tábory, kde Srbové znásilňují muslimky. Nikdy se žádný nenašel. Další lži. Rumunsko a zločiny jeho tajné služby. Známá knížka. Vyrobená na objednávku někde ve Spojených státech opět. Byl jsem agentem Securitate. Tam se popisovalo, jak tam zaživa kuchají ubohé politické vězně. Nakonec i fotky, které se v té knize objevily, nakonec se potvrdilo, že byly z prosektury, kde se dělají normálně v nemocnicích pitvy. Takže totální lež žvást po 20 letech vylezla pravda najevo. Můžeme si připomenout bílé přilby v Sýrii a jejich lži a podvody, lži kolem syrských chemických zbraní. Můžeme si nakonec připomenout i u nás slavný novičok, že můžeme si připomenout Ricin, totální komedie, kterou spískal blbý zaměstnanec ruské ambasády. Nakonec i ty
zbraně, které se záhadně vypařily ve Vrběticích. Takže když se podíváme na tu realitu a nakonec i teď, co jsme viděli na Ukrajině, známé komedie, jak tam jedna ta mrtvola v pytli vstala a šla se odmocnit, protože se patrně za žolt, za šaškárnu s mrtvolami, o kterou se tam nechal natáčet nějaký komentátor, patrně příliš napila samohonu. Máme i ty poslední válečné zločiny, kde poté, co přišla ruská, teda ukrajinská národní garda ulicí, tak poté se tam objevily mrtvoly a bylo z toho obviněno Rusko. Takže to je nepřetržitá přehlídka lží a podvodů, které jsou házeny na Rusko, na Srbsko, na Sýrii, a stále jsou to lži a podvody. Proč bychom měli dneska věřit, že ti, co vykřikují o ruských válečných zločinech, nelžou? Je to možné, každé válce jsou válečné zločiny, ale nechce se mi věřit, že by ruská armáda byla tak blbá a nechávala po sobě takové stopy. Takže podle mého názoru, buď je to tam vyřizování účtů mezi obyvatelstvem, anebo vyřizování účtů mezi organizovaným zločinem, anebo je to opět připravená podvodná komedie ze strany NATO EU. Mimochodem na závěr k tým zločinům bych dodal, že kdyby OSN dělala to, co má, a na to EU se nesnažili tu válku prodlužovat a zhoršovat, tak už by dávno skončila a neděli by se žádná svinstva a válečné zločiny. Tečka. Tak ještě jednu věc bych se vás rád zeptal. Já jsem dostal nějaký materiály o tom, že ty lidé, kteří přijeli na těch územích, co obsadila ruská armáda a pak díky té ofenzivě se zase stáhla a obsadila to ta ukrajinská armáda, takže ti lidé, kteří přijímali ty humanitární ty balíčky, takové ty hnědé. Ano, byli postříleni. Byli postříleni, no. Ano, to je pravda. Ku podivu to nikoho nepálí samozřejmě v NATO EU. Ano. Ano. Takže tady je dvojí metr a opět je to postavené na lži a podvodu. No. Nějak mi připadá, že se tady před listopadem lhalo umírněně a dneska se tu lže nemírně. A hlavně to ztrácí úroveň, že ta lež je čím dál blbější a průhlednější. Já použiju teďka slova písničky Frantine Dvěda. Nevím, jak se ta písnička jmenuje, myslím, že Tátovo jaro. Ale on tam píše, 40 let nám lhali a teď nám lžou jak nikdy. A já bych řekl, že to plně vystihuje tu situaci. Pane Kolere, poslední otázka, co se týče Ukrajiny. Myslíte si, že ta válka bude pokračovat i přes zimu, anebo to v zimě zamrzne, jako to zamrzlo za druhé světové války, se to odtlčilo právě v zimě, nastoupil generál Mráz, generál Zima. Jak to vidíte? No, takhle já se domnívám, že ta válka skončí nejpozději k jaru. Evropská unie je na hromadě. Ano. Jako já jsem se docela zasmál, když mi došla informace, že Němci v Latinské Americe nakupují staré americké lodě z 50. a 60. let, které jsou vybaveny generátory, a Američani to dodávali jako humanitární pomoc rozvojovým zemím v Latinské Americe, které neměly elektrárny. Tak Němci to tam zoufale nakupují a pláčou, že těch lodí není podstatně víc, takže to je výsledek jejich zeleného údělu a to je výsledek jejich stupidní politiky, kdy vykřikují, že nepotřebují ruský plyn a oni ho potřebují, protože mají plynové elektrárny. Jaderné si zavřeli, jednu nebo dvě dokonce zbourali, odstavili uhelné elektrárny a idioti od zelených si myslí, že budou všechno vyrábět ze sluníčka. Není to možné, protože náklady na tu solární energii jsou tak příšerné, že to nezvládne ani Německo. Za prvé a za druhé jsou šíleně neekologické. Ta výroba a všechno. Ale od Zdenka Chytry přímo z Německa, my jsme tady měli pořád, tak on prohlásil, že tam četl, a nevím v kterých novinách, jestli to byl Die Welt, nebo jestli to bylo něco jiného, nevím. To už si nepamatuju, ale on tam říkal, že renovovaní němečtí ekonomové předpokládají po 100% uzavření veškerých tedy fosilních paliv, to znamená plynu a ropy, pokles německé ekonomiky
o 60, spíše však o 80%. No to je, jak jste říkal, to je kolaps v podstatě Evropské unie. No, oni se utopí ve vlastním blackoutu, řekněme si to na rovinu. Teď je zachraňujeme my, protože my jim cpeme všechnu svoji elektřinu, dokonce i tu, co potřebujeme pro sebe. Německo v podstatě stojí na českých, francouzských a polských elektrárnách. Přičemž ty polské jsou většinou uhelné. Polské jsou uhelné, my máme 50% uhelných, mimochodem to taky není zrovna málo, a Francouzi jedou na ten jejich strašlivý uran, který němečtí zelení tak nenávidí. Ano, ty mají 36 jaderných elektráren, Francouzi. Takže, aby kdyby se odpojili Němci od dodávek elektřiny ze zahraničí, tak se okamžitě zhroutí. Je úplně jedno, jestli se jim hroutí průmysl, dobře jim tak, když jsou blbí. Ale tam nebudou moc žít ani lidi. No, já už jsem zase taky od Zdenka Chytrý ze studia Berlín, tak přímo v Berlíně se už teď, ještě předtím, když dokud bylo teplo, tak už se dělali, prosím vás, nějaké zateplované haly, kde lidi, kteří budou smět vytápět, jenom temperovat své byty, takže se tam budou moci chodit ohřát na noc třeba, že se tam můžou vyspat. A dovedete si to ale představit tyhle hovadiny v praxi? Nedovedu. Protože, ne, to je blbost, protože ty lidi pak půjdou do práce, kde se nebude topit pořádně, půjdou do kanceláře, nakonec budou všichni prochladlí, nastydlí, naroste jim nemocnost a nakonec budou umírat. Ano, a já jsem přesvědčen, že to je plán. Ano, a když k tomu ještě přidáte nějakou chřipku, teďko nějakou moderně vyrobenou a covid, no tak to bude stát za to. A navíc oni si lidi neuvědomujou, ale teďka se dostáváme už do předvolební debaty. Oni si lidi totiž neuvědomujou především tady u nás jednu zásadní věc. Při nedostatku energie elektrické a ropy, tak dokonce Německu už budou dělat takový jakoby lístkový příděl, jo? To nás čeká taky, vždycky to, co je v Německu, tak nám přijde se spožením k nám, takže zavřou ty pro nedostatek energií a jejich neskutečnou cenu, budou zavírat firmy a bude tady ohromně veliká nezaměstnanost. Nikdo si to neumí uvědomit. To už se přece děje. No právě, už ale teď to bude... firmy krachujou. Ano, přesně. Ani tak. Nemusí zavírat. Madeta je slavná. No. To zdaleka není jenom Madeta. Můj řezník prohlásil, že může platit měsíčně 100 000 za elektřinu, že to zavře. A to je jediný řezník, ke kterému já chodím, že tam chodí, má kvalitní uzeniny. No. Na rozdíl od těch babišových svinstev, co se prodávají v hypermarketech. No to se nedá jíst. No já to taky nejím. Já tam taky ne. K tomuhle zedníkovi, řezníkovi. A jestli zavřeno, tak prostě s uzeninama skončím. Ale ono to nej, to bude ze všem, všudy. Tak samozřejmě, to je, protože elektřina je poměrně zásadní vstup, kam se člověk podívá. A oni furt vykládají, jak nebudou topit ve školách, nebudou topit v úřadech, ale ty lidi prostě nastydnou. A tím to skončí, protože budou mít najednou 50% nemocnost. Já jsem se bavil na toto téma s dětským lékařem, který má 48-letou praxi. Teď před dvoma lety šel do důchodu teprve. Určitě velký dezinformátor. Ano. A ten tvrdil, že se bude divit Česko, jak se zvýší úmrtnost malých dětí. A starých lidí, protože to jsou dvě skupiny, ano, které mají zhoršenou, jak se tomu říká odborně, termoregulace. Cože? Termoregulace. Ano, přesně. Ano, přesně tak. Takže to se budeme divit. No a paní tyto všechny lidi, za ty bych nechal stíhat jako za vraždu, protože je to vědomé. Ano. Celou tu šestikolku počínaje Babišem a Havlíčkem, od kterých ty vysoké ceny pocházejí, když se dneska tváří, jako by se jich to netýkalo, a ještě kritizují a lžou. No, tak navíc si nevím představit, jak se budou v tomhletom netopení se, a už jsem to četl na Facebooku, že už teda my topíme dřevem, naštěstí, ale s lidi, kteří mají byty jenom na plyn a můžou to regulovat, tak netopí, protože se bojí, že to neuplatí. A
tam je ten velký problém, jak se můžou v tom netopeném bytu koupat. No to je jedno s druhým, to není jenom koupání. Vemte si, že když máte v bytě méně než 15 stupňů, tak vám začínají plesnivět zdi. To taky, od vlhka. Ano. Jo, to je další a tím se vám teda nejen, že se vám poškozuje ta stavba, ale ještě navíc tu plíseň dýcháte. A poškozuje to, ano, poškozuje to zdraví, je to tak, je to tak. No, to jako mě docela pobavila jedna lichvářka, Jana Matesová, která samozřejmě dostala velké slovo na seznamu, lichvářka se Světové banky, tak tam vykřikovala, že by se neměly dávat ani žádné finanční podpory, kromě těch úplně nejpotřebnějších, protože je třeba snížit spotřebu té elektřiny. Tak jsem si říkal, že by lichvářku měli poslat někam do paneláku v Praze, dát jí průměrný důchod, ať předvede, jak vyžije, jak bude snižovat. Ano, ano, tam ty lidi už... A to, já mám návrh, jak se dají snížit, dá snížit spotřeba. Ne, že se to háže všecko na domácnosti, ať lidi zdechnou. Za prvé, zákaz používání elektromobilů. Ano. Ukončit elektrickou trakci na železnici, nahradit to dýzlákama, nebo ať si vytáhnou z muzea parní lokomotivy. Za další, vypnout osvětlení na ulicích a všechny reklamy. Za další, vypnout topení v tramvajích a trolejbusech. Za další, uzavřít kina, divadla, sportovní haly, koncertní síně, plavecké bazény a podobně. Tam mizí obrovské množství energie na vytápění. No, to s tím vám naprosto souhlasím, protože už jsem zrovna dneska četl, že některé hokejové, extraligové hokejové manšafty, ty jejich provozovatelé, se obávají, že s nárůstem té energie elektrické budou muset zavřít ty svý zimní stadiony, protože to je energeticky velmi, ale velmi náročné. No jistě, protože tam z elektřiny vyrábějí led, ale zároveň tam musí topit, aby tam ty lidi nezdechli. No a další věc ještě bych řekl, proč se hraje, dneska je to moderní. Já když jsem byl mladý a hrál jsem fotbal a sportoval jsem, tak jsme hráli odpoledne. Dneska se hraje pod umělým osvětlením. Víte, kolik to umělý osvětlení sežere? No to je jedno s druhým. No. Prostě tohle všechno, když vypnou, jak jsem já tady přednesl, tak mají úspory jako hrom. Ano, a nemusí... Vřít tady ničit lidi. A zabíjet, doslova zabíjet lidi. Tak dostáváme se k tomu, k dalšímu tématu, a to je blížící se volby. Pane Kollere, já jsem měl přes Prahu a ta je oblepená těmi stanaři a všem tímhletím. Myslíte si jako zkušený chlap, že ještě jim nalití hodně lidí, aby znova se obsadili ty svý dobře placený místečka na těch radnicích, tíhleti z tohletoho spolku? Já se obávám, že blbců je vždycky dost. Že jo. No jako vemte si, že tady vlastně většinu míst má šestikolka, že jo? To znamená Babiš, který za to může především s Havlíčkem, což opakuju stále, lidi jsou stále tupí a nechtějí to slyšet. Připomněl bych, že Babiš jako ministr financí v takzvané Sobotkově vládě, tedy Babišově vládě, kde umaštěnec Sobotka dělal kašpara na pozici premiéra, zamítl stavbu dvou bloků Temelína, což nemám ze svojí hlavy, to zaznělo u Standy Novotného v nevím už kterém díle, o čem se mlčí. Druhá věc, tím jsme mohli mít pokrytou spotřebu všech domácností v celé republice. Tak, druhá věc, Havlíčka vyzval tým expertů, aby odešel z lipské burzy. Havlíček to odmítl s tím, že nemůže poškozovat zájmy obchodníků s elektřinou. Takže hlavní, kdo nese vinu za problémy s elektřinou, je Babiš a Havlíček. Fiala od nich jenom tohle převzal. No, to je první věc. Ano, zdárně v tom pokračuje, protože Fiala to řekl, že nemůžou odejít z lipské burzy, protože to je v rozporu s normami Evropské komise, to za prvé, a za druhý, že by poškodili minoritního vlastníka nebo minoritních vlastníků. No, lichváře v Americe a lichváře u nás, řekněme si to na rovinu. Ano, ano, ano.
Takže to je skutečně katastrofa a ptám se, jestli tedy Fialova banda banderovců, kteří teda podporují banderovce, kteří vládnou na Ukrajině, čí je to vlastně vláda? Občanů anebo bandy lichvářů a Němců? Já bych řekl, že pan premiér Fiala je nejlepší premiér Ukrajiny, jaký ho Ukrajina měla. Já bych řekl, že je to hlavně premiér Německa. No. Protože posluhuje německým zájmům, jako kdyby Němci nepodpořili tuhle sviňárnu na Ukrajině, tak tam ta válka nebyla. Teď oni podváděli celou dobu Putina a tvářili se, že se s nima dá jednat a celé to byl podvod. Teď se podívejme, to zase stojí na těch jejich slavných historických společných lumpárnách. SS Galicien divize, že jo, ukrajinská, takzvaná Haličina. Ano, Haličina. Dneska se tam předvádějí na Ukrajině v jejich uniformách. Společné stráže v koncentrácích, společný podíl na holokaustu. No tak jako, co? No tak se divme, že Němci podporují Ukrajince. Mají mnoho společného. Víte, co mě ale překvapuje? Že kvůli té své tisícileté nenávisti k Rusům Poláci zapomněli, co jim tam říkal Bandera. Ten přeci prohlásil, že těm svým bojovníkům zabíjejte každého Poláka od 6 do 60 let. No jistě, no, to jsou známé věci, ale jde o to, jak se na to dívá teda průměrný Polák, že jo, to je asi otázka, no ale polské vedení se chová skutečně jak stádo ukrajinského dobytka. To je pravda, no. To je tam pravda. Jako není co dodat. No, teď jsem si vzpomněl, tady teďka zase se tady dělala nějaká šaškárna v tom Mošnově, já nevím, jestli už to proběhlo, nebo to má být. Jo, vy myslíte dny na to, no, no ty no. Proběhly, že jo, tam tak, se tam bylo, dělala komedie. Tak tam, pane Kolere, jsem viděl fotku toho F-35 a já jsem si přečetl, že ty američtí inženýři se jim podařilo snížit náklady na hodinu letu na 600 tisíc korun českých. To je významný úspěch, nebo to, aby to byla pravda. No ale je to možný 600 tisíc korun za hodinu? No ale jako já jsem na to přece dělal rozbor u Standy Novotnýho, kolik co stojí, no a k tomu jako není co dodat a to letadlo je prostě špatné. No, no ale hrozně drahé. No tak to navíc, no, je špatné právě. A drahé. No právě a navíc, a to je moje další otázka, to je letadlo, které je schopné nést ty střely s jadernou hlavicí, tím pádem se to stává útočným, ale jako obranné letadlo je prý velmi neohrabané a nedosahuje úrovní těch Gripenů. No tak ono má výrazně horší manevrovací schopnosti, to je fakt. Letová obálka F-35 je výrazně horší, navíc nemůže provádět střemhlavé útoky, myslím, že pod větším úhlem než 22 stupňů, to je katastrofa. Kromě toho se tam loupou povrchy stelsové, takže je to vlastně podzvukové letadlo, když překonává rychlost zvuku, tak se z něho odlepuje ten povrch. No vidíte, jsou nevíte. To je další problém, jo. Co se týče těch jaderných hlavic, no on to žádný velký nosič jaderných hlavic není, jo, protože to může nést akorát nějaké vyložené prcky. Ale celkově to letadlo je extrémně drahé a poměrně špatné, když to řeknu na rovinu. Co se týče manévrového boje, není co dodat, oni se tam ohánějí tou technologií Stealth a silou motorů, ale ty Stealthové technologie moc nefungují. Já bych připomněl, jak Srbové sestřelovali Stealthová letadla. Ano, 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 americká, to vím. Že? Ano. A je otázka, kam jsme od té doby pokročili, že ono je to pomalu 30 let. Takže když zase to jsme probírali opakovaně na Casus Belli, že jo, na Slovensku, a tam jsme to rozebírali a některé ty radary, pro ně není žádný problém to stealthové letadlo zachytit. No, takže to je přemotorované, drahé letadlo, které má špatné letové vlastnosti, když to řeknu asi tak. Tak proto to ta naše ministryně války objednala asi za 100 miliard nebo ještě víc. No jistě, no tak jako já jsem to spočítal, za těch 30 plus let provozu nás to bude stát, když bychom se drželi přibližných cen, víc než bilion korun. Pravděpodobnost je podstatně vyšší. Pěkně děkuju. Další takový, co jsem se dočetl.
naše paní ministrině a celá vláda jásala, že zatímco my jsme poslali na Ukrajinu naše renovované, modernizované T-72, tak dostaneme nerenovované leopardy. No dostaneme leopardy A4, no to jsou starý kusy. Který bude čekat znova tato modernizace? No samozřejmě, no tak oni takhle, ty první by měly být v podstatě výcvikový, že jo. To jsou ojetý kusy, to nejsou nový, že jo. Jo, takže to je second hand, který má slabou obranu, má kratší hlaveň kanónu a tak dále, tam je toho víc. To znamená, že tam je modernizace v ceně pomalu nového tanku. Ano, takže my koupíme tank a v podstatě zaplatíme na tu modernizaci jako dva tanky. No, protože my jsme idioti a Poláci, ty si získali ty tanky z Německa v podstatě zdarma, ze vším všudy, a modernizují si je v zásadě sami. No, tak my samozřejmě na to nemáme a hlavně musíme se řídit podle německých zájmů. No, to je zásadní problém ve všem. Firmy, ano. Ale ono na druhé straně jaksi nic lepšího není, jo, protože Američani, kdyby nám dodávali tanky, tak je musíme zaplatit ještě víc. Francouzský Leclerky, tam je výroba už dávno zastavená, ty už se jenom modernizují a to tež platí o britských Challengerech. Jo. A kupovat nějaké tanky z Turecka, no to snad ne, proboha. Já jsem taky nedávno četl, že se teďka dostává do výroby nejnovější verze Merkavy. Myslím, že Merkava má přes 70 tun a hlavně je nadrozměrná. To je jako, ona by se dala u nás použít určitě. Jo. To, kolik by to stálo za prvé a za druhé, jestli by se dokázala přepravovat po našich jaksi železnicích. Jaksi ne. Evropské tanky jsou udělané na rozměr tunelu železničního. Zatímco Izraelci tenhle problém neřeší, protože maximálně Merkavy tahají na transportérech za tahačem, a když nechtějí, aby se jim utřebovaly pásy, nehledě na to, že Izrael je poměrně malý, a takže oni si z jednoho bojiště na druhý můžou přejet po svých. Jinak ano, Merkava 5 existuje, to pravda, je otázka, možná, že je to lepší tank než cokoliv, co je v Evropské unii, jo. Je otázka, já jsem o tom svého času mluvil a říkal jsem, že my přece taky nepotřebujeme, aby naše tanky jezdily někam ke všem čertům a na to naše směšné území, tak potom můžou ty Merkavy jezdit taky, konec konců americké Abramsy mají po těch 70 tun pomalu. Taky. Taky, že jo. Tak jdeme teďka zpátky do České kotliny. Pane Kollere, já jsem si připadal, že my jsme členy Commonwealthu, protože televize, já nepouštím televizi, ale podíval jsem se na internet a tam neustále britská královna, britská rodina, já už jsem se musel podívat do atlasu, zdali jsme členy Commonwealthu, anebo zdali jsme členy... Ale některá taková ta africká země, ne? No právě. Co na to říkáte, na tohleto šílení? Já jsem na toto téma už mluvil několikrát a ptal jsem se, v čem jsou pro nás důležité a zajímavé informace o britské královské rodině. Jo, to k nám nemá vůbec žádný vztah, tamhle se někde žvaní, že nějaká šlechta je z ní příbuzná, co je nám do toho. No právě. Oni jsou to poloviční Němci, že ti Windsorové. Ano. Jsou to částečně Skoti a částečně Němci. Jo. Ale o to nejde, ale pro nás je britská královská rodina naprosto irrelevantní. My s nimi nic nemáme, nic nám nepřinášejí. Jedině teda můžu připomenout, že dnešní teda Karel III. Šlápl do psího lejna na Praze 6 svého času a bylo z toho velké show. Jo. Ano, svou značkovou botou, tu jsou 90. léta. Jo, takže to byla tehdy velká ostuda, konečně se začaly uklízet v Praze psí exkrementy, tedy Prince Charles ještě tehdejší cápnul, nevím kam koukal, jeho ochranka, kam koukali všichni, nevím, ale prostě dobře si šlápnul. Hlavně, že potom neukrous. A bylo by to dobrý, kdyby si to ještě sednul. Měl vzpomínky na do smrti.
Takže... No, takže kromě toho, no, celá ta rodina je taková zvláštní, ono navíc ještě kolují různé debilní výmysly po internetu, jako nedávno mě teda jeden známý poslal takovou hovadinu, že někde tam pečou lidi a pijou krev a měnějí se věštěrky a podobně, no, tak jo, jsem psal, jsou... že jako vysokoškolsky vzdělaný člověk by měl začít používat mozek a no. logiku, jo, protože to už byl vrchol, teda co mě napsal. Na druhou stranu, ale to je historicky doloženo, že před vypuknutím druhé světové války rodina královny Alžběty, její matka, její manžel, myslím, že to byl George VI. Ano, Jiří VI. Tak, ano, Jiří VI. Tak oni poměrně fandili Hitlerovi a jeho Ordnungu. A no, ani tak možná, ne ta královská rodina úplně teda... Tam to byly určité zájmové skupiny, jo, to bylo v kolem Lady Astorové, přesně řečeno, no a potom to byli tedy britští fašisti, že? Ano, ty byli, ale já jsem viděl královnu, co by mladou holku, jak tam hajlovala. Je to fotku. Možný, já to nevylučuju, na druhou stranu, tahle královna pak za druhé světové války sloužila jako řidička v britské armádě. Ano, jako řidička, mechanička, dokonce jsem viděl ano. taky fotku, jak opravuje, vyměňuje svíčky u nějakého toho Bedforda, nebo co to tam bylo. No, takže tohle bych tak moc neřešil. Oni ty korunované hlavy se zhlíželi v tom režimu, který by teda ucpal hubu té demokracii a umožnil jim tedy vládnout tak ve středověku. No, naštěstí to Hitler prohrál. Na Anglie díky tomu, že nalezla do dvou světových válek, tak dneska je na hromadě mocensky. Dneska už to žádná velmoc není, že připomněl bych, že Británie ještě v roce 1941, kdy teda se bojovalo o Británii, neměla zaplacené dluhy za první světovou válku. Další problém, který tady nastal, Poláci požádali Němce o zaplacení válečných reparací. Byly to strašlivý biliony korun a na druhou stranu my zatím o tom ani neuvažujeme, jak bylo řečeno. Jak vy se díváte? My bychom měli začít tím, že bychom měli žádat, aby nám Rakousko refundovalo to, co jsme zaplatili podíl jejich dluhů za první světovou válku. Tím bychom měli začít. Jo? No a co se týče německých reparací, no tak těch nezaplatili skoro nic. Nic. No, nějaký x mrňavý procent to zaplatili, jo. Ale jinak nezaplatili nic. A dovedete vy si představit, že by sudeťák Fiala šel po Němcích žádat, aby platili reparace? No já si to představit nedovedu, právě proto si myslím, že by měla ta vláda vypadnout. No tak ta neměla být ani zvolena, no, že? Ano, ta neměla být. No, no ona byla zvolena, uspěla podvodem, že jo, Rychetskýho. Za prvé a za druhý. Podvodně ohnul zákon a díky tomu celý tenhle spolek uspěl. Na druhé straně, kdyby uspěl Babiš, tak jsme na tom byli úplně stejně. Akorát Babiš by se tvářil, že se nic neděje a Havlíček by nám vykládal, že musíme být chudí. No. To by byl jediný rozdíl. Já si myslím, že by to šlo trošku pomalej. Ty to berou hákem, ty to berou zkratkou. No, jako nešlo by to pomalej, protože Němcům hoří koudel. Tam už jaksi to je problém, který nelze obejít. Němci jsou bez elektriky. No právě, oni jsou, ale oni budou... Ale proto bez... právě možná Babiš ty volby prohrál a Rychetský udělal tu komedii, aby někdo tu špinavou práci za Babiše udělal. No dobře, ale to v podstatě zničí tu republiku a nejenom republiku. A koho to pálí? Evropu. Co pak Babiš je nějaký Čech? Ale nemluvím teďka o nás, já mluvím o Evropě, pane Kolere. Ale to je konec Evropy. Na rovinu, ať se Němci třeba to no. s jejich zeleným údělem, nám to může být zásadní. Pokud se nás to nedotýká, ale ono se nás to dotýká. Takže to, co vyvádějí, to nemá hlavu a patu. A ať si to teda vypijou, a proč my bychom je měli zachraňovat? No, to taky nechápu. To připadá, to začíná debilitama Gréty, že, kterou ano. slavili tamhle na zasedání v Evropské unii, jak Johanku z Arku, místo aby ji nasekali na prdel s prominutím a poslali ji někam do psychiatrické léčebny. Jo, a pak tady blbnou a myslejí si, že budeme ze sluníčka v zimě fungovat. To skutečně můžou myslet jedně idioti. No ona ta... A pak se podívejme na naše volby, když se k tomu vrátíme. No. A kdo pak jde do voleb se zelenýma? Tady jdou do voleb, dokonce do těch komunálních zelení. Ano, no jistě. A s kým jdou? Nevím. ČSSD.
No tak to se nedivím. No, já taky ne. taky podle toho ČSSD dopadla a doufám, že i dopadne. Protože to, co tady předváděli jako slouhové Babiše, to je vrchol. Ano, to ČSSD bylo největší v podstatě zklamání, protože oni popřeli všechno, co 100 let hlásali, stejně jako komunisti. Ty teďka se snaží, Konečná tady dělá všelijaké akce. No, Konečná dělá show a přitom je to služka lichvářů, že jo, to jako blbcí na to bohužel skáčou. Protože... Přitom jde akorát o její koryto a o to, že musí držet naši republiku v Evropské unii. Komunisti dokonce vyhlásili, nebo vyhlašují teda soukromně, že nemůžeme odejít z Evropské unie. Jo, a vykládají zase svoji novou, naprosto stupidní teorii, že budou bojovat o naše důstojnější místo v Evropské unii. Říkám důstojnější místo, to by spíš dostal Černoch důstojnější místo na plantáži v Louisianě, než my důstojnější místo v německé Evropské unii. No, jaké důstojné místo máme, to je vidět z toho, jak jedná Fialova vláda. Hůř než s prominutím, omlouvám se, z Negrama. No, protože my jsme v podstatě vnímáni i Němci samotnými jako podřadná kolonie, ale ani ne kolonie, ale jejich provincie dokonce, jo. No, provincie to by nebylo tak zlý, jako Holandsko je zeven provincien, že jo, třeba 7 provincií, kolonie, to je daleko horší. No, teď si vemte, že k nám převádějí všechnu špinavou výrobu. Vzpomeňte si na tu tragédii v Bečvě na těch 40 tun ryb cíplí. Ano. Jasně, no a odkud to je? Babišova firma Deza zpracovává jedovaté odpady z Německa. No, nejenom... Němci si to doma nenechají, no tak to nechají převést do smradlavé kolonie v Česku a vy si špinaví blbci sežerte. To máte a Babiš si na to mastí kapsy a hrabe miliony. To máte to sami, jako se ty vykukové tady pronajali všelijaký opuštěný areál JZD. A vyváželi a tam různý z Německa, odpad. Z Německa tam vyváželi odpad a když už to bylo plný, tak to zapálili. Ano. Jo, to je strašný, co my jsme za svoloč. Ne, skutečně, jako my jsme opravdu jak nějaká africká kolonie. No jo, ale jak z toho ven, pane kolega? No, jako lidi by museli začít používat mozek a nevolit šestikolku, to znamená Babiše, Fialu a jejich banderovce. No, ono tady těch slušných stran už je pomálo potom. No, ona tady zůstala jediná parlamentní strana, ano, a to je SPD. Jediná parlamentní vlastenecká strana. Jo, to jako může mít někdo nerad Okamuru, prosím, ale jako Okamura vytvořil a udržuje jedinou politickou parlamentní stranu s vlasteneckým programem. A neuhýbá. To je prostě fakt. Toho. No, teďka se snaží ti novináři najít všechno možné, protože podívejte se, STAN, to je už dneska aspoň pro mě a pro většinu slušných lidí nebo normálních lidí, tak to je mafiánská strana od samého počátku. No, samozřejmě, a Kušák to je člověk, který se pohybuje někde na úrovni fašisty, že jo? No. Chce pronásledovat lidi jenom za názory, které nekolidují s podporou fašistického režimu na Ukrajině. Jestliže někdo podporuje fašisty, co je podle vašeho názoru? No, jestliže někdo podporuje fašisty podle římského zákona, z kterého vychází anglosaské právo, tak ten, kdo podporuje zločin, se stává sám zločincem. Takže kdo podporuje fašisty, tak je fašista. Přesně. Řekněme tak... to pěkně na rovinu. Ano. No, víte, tady je hrozně, hrozně... Co říkáte na to, pane Kolere? Že se tady vždycky objeví nějaký nový člověk, a ten většina těch lidí, a ku podivu, a teďka nejsem misogyn, nejsem to, ale ku podivu, když slyším, čtu ty reakce na tom Facebooku a na těch různých internetových diskuzích, tak jsou to většinou ženský. Tak jsou, přišel mesiáš, přijel princ, všichni. Ano, přijel mesiáš Babiš, ano, to jsme přesně u toho. No, teďka oni, to je další. Totiž druhý mesiáš, který u nám lichváři tady nacpali. První se jmenoval Václav Havel. Ano. Druhýho mesiáše nám vyrobili Babiše, přivandrovalce v podstatě ukrajinského původu. No a třetího mesiáše mají připravený, to je Bartoš. No, ten je zatím ve skrytu teda, jo? Ano, a taky se moc neprojevuje a nevyjadřuje se k důležitým událostem. Přesně jako Babiš, to je úplně stejná taktika. Ano, on vůbec se k tomu nevyjadřuje, k ničemu teďka. A možná, že si říká,
že sice nic neříká, ale na jeho slova dojde. No, hlavně on je, říkám, ten mesiáš číslo 3, podle mě se s Babišem, s Konečnou a s dalšíma, nakonec všichni sejdou v tém horním sále Aspen Institute. No, tak to je docela možné, protože tam těch našich lidí je strašně moc. Strašně moc, když si to najdete na tom, když jsme se o tom Tak on ten Aspen Institut, ten český dřepí u nás, že jo? Ano, on ten český dřepí Tak kdo by tam byl jiný? Jsou tam nějaký Slováci, jsem tam nějaký cizinec, pár Vietnamců, jsem Polák. Koukal, divím se, jak se mohli Vietnamci propůjčit něčemu takovému, no to je jejich věc nakonec. Prachy, pane Kolere. Je to možný, jako, když se podíváme, zakázky. Tak z Aspen Institutu máme minimálně 3 kandidáty na prezidenta, že jo? Babiše, Pavla a Fischera. No a... 3 z té 6 nejhorších. Ještě počítejte paní Nerudovou. Ta je tam taky? Ano. A hlavní odborář je tam taky, že? A Středula je tam taky, přesně tak. Tak. Další tak, kandidát na prezidenta. A Hilšer tam není? To nevím, to si nepamatuju. Já mám věc, že Hilšer tam teda není. Nevím, no, takže nevím. To je jedinej z těch nejhorších kandidátů na prezidenta, protože jsme vlastně vyjmenovali, který není možná, pokud není v té tajné části s Babišem a ten institutu. Ano, tam vznikla tajná část, protože Babiš tam nejdřív byl, potom tam byl Babiš i s fotkou. Tam nebyl nejdřív. Nejdřív pak tam se nebyl, objevil, pak se a objevil. Pak zase zmizel. A pak zase zmizel, ano. A to je vidět, že tam je prostě dvojstupňová záležitost, to je to vedení a pak jsou tam ty šašci typu Hamáčka, Pavla, Kundry a nevím koho ještě. Dost mě teda zamrzel teda doktor Pirk. Ano, říct. Ano, ten je tam taky. Ten jako, že by se musel ráchat v takový špíně, to jsem si říkal, že to je hamba. A navíc ještě, já jsem si ho vážil jako lékaře. Já taky, ale dneska už si ho nevážím ani jako člověka. Přesně, protože on dokonce za tuhle tu svoroč kandiduje do Senátu. Přesně, není co dodat. Není co dodat. A lidi ho budou hlupáci volit. No, hlupáků, jak říkám, je stále dost. Pro Čechy je určeno, že budou chudí a ponížení. Ono to, tady, to je úděl hlupáků. Ono to tady už bylo, pane Kolere, v historii. Jo, ano, ano v době rakouské okupace, ano. Neboli teda německé okupace pod rakouskou vlajkou a pak za druhé německé okupace pod hákošáckou vlajkou. A vždycky jsme se z toho nějak dostali. Já teda věřím, že snad ty lidi prohlídnou. No, hele, ono, tato zima ukáže, co je český národ zač. Tato zima. Ta zima bude rozhodující. Jsem na to teda zvědav. Protože já jsem četl, že se má zdražit, neskutečně zdražit potraviny, no samozřejmě, že nebudou. No, o třetinu se mají zdražit. Až o 60% některé. Až o 60%. Ale oni už mezi tím dávno kolikrát zdražili, že jo? Když se podívejte, jak... Ale to nejsou jenom potraviny, vylezlo všecko. Já jsem šťastný, že jsem si nakoupil obyčejný blbý trička, když byly za 90. No. Dneska jsou za 190. Úplně ty nejobyčejnější barevný trička s krátkým rukávem. No právě. A tohle to všechno oni říkají, že to je zásluhou té války na Ukrajině. Vždyť je to přece Ano, je to zásluhou té jejich lichvářské války proti Rusku na Ukrajině. Takhle. Ty zvedání... Za to může na to EU, protože kdyby jich nebylo a kdyby OSN dělala, co má, tak už se několik měsíců jednalo a řešila se problematika u stolu a ne vražděním a blbnutím a lumpárnama. A vydíráním, že ten Zelenský. No ale tak na tom se musí ještě vydělat, že jo, tak ještě tady odřou lidi až doslova z kůže. No. Pod záminkou války, že to dělá Putin. Putin za nic nemůže. Putina zatáhli do války a dneska na něj všechno házej. Kdy tady byly evidentní informace o tom, že Putin tu válku nechtěl. On dal tam ho dotlačili, makovci z Dumy do té války. No to za prvé, ale za druhý, Evropská komise a hlavně NATO a Spojené státy, protože za těch 8 let a za vznik Minska 1, Minsku 2... Ano, dělali všechno pro to, aby se ten Minsk 1 a 2 sabotoval ve prospěch Ukrajiny. Ano. To je přesně. Na to existují přece zápisy těch pozorovatelů, který jasně říkají, že převážná většina útoků, co tam bylo, to střílení, to šlo z ukrajinské strany a to se dneska zamlčuje a zatajuje.
Teďka si vemte, oni poslali mezinárodní dohled nad atomovými elektrárnami do toho Záporoží, do té největší jaderné elektrárny v Evropě na evropském území, ne na Evropské unii, ale na evropském území vůbec. A oni tam řekli, ano, je ta elektrárna je ostřelovaná, ale už neřeknou pravdu, že to je ostřelovaný z ukrajinské strany. Ano. No, proč to neřeknou? No, protože mají nařízeno, aby to neřekli. No, museli ale... tam jít, aby se teda splnilo to, že tam ta komise přijela, ale nemůžou přece říct pravdu. To je svět, který opravdu... To je svět postavený na lži. Vždyť jsme to probírali na začátku tohohle pořadu, kde se všude lhalo. Počínaje vymyšlenýma chemickýma zbraněma v Iráku, vymyšlenýma chemickýma zbraněma v Sýrii, novičok... Ale ono to není jenom tady. Ricín, já nevím, co všechno, to je jedno s druhým, to je skutečně, to je vláda lži. Ale podívejte se, ono už je tady strašně dlouho, podívejte se na Tonkinský záliv a na aféru, která potom vylezla na povrch. Ano, Medox, že jo, která byla úplně vymyšlená, samozřejmě. Podívejte se jenom, v 69. roce slavnostně Armstrong, Collins a Aldrin vlítli na měsíc, Armstrong s Aldrinem tam tancovali a skákali. A skákali, tancovali snad ne, proboha. No, netancovali jakoby, jo, ale skákali tam. A představte si, že teď jsem četl, že NASA bude snad příští rok schopná vypustit na měsíc raketu s měsíčním modulem, kde tam umístějí jako zkušební zvíře ovci, a budou zkoumat, jestli se vrátí a jak se vrátí. Tak oni tam lítali před 69. roce, to je před 60 lety, z úrovní tehdejší úrovní elektroniky a mechaniky. Ano, počítač na úrovni kalkulačky. No, a dneska oni to testujou, jestli to vůbec odtamtud odstartuje. Stanley Kubrick, než ho oddělali, v Anglii, on se schovával v Anglii na neznámém místě, ale oni ho přece jenom našli a oddělali, tak vydal prohlášení, že celý to přistání nafilmoval on. No, já těžko říct, jako to je skutečně, to je, jako jestli je to pravda, jak je to velký podvod, že jo, já jsem tohle čet všechno taky, to se bude těžko dokazovat. Zajímavý, že Číňani tam chtějí teda vybudovat celou základnu. Za prvé, za druhý, ale... Jako je, to je zábavný, když Američani tam budou posílat ovci, no. Hlavně aby tam neposlali taky vlky od nás, že, který ty ovce tady u nás dávějí a nic ano, se neděje. A nesmí se střílet. Já čekám, kdy ty vlci zadávějí nějakého člověka a konečně snad ty ekologisti s těma vlkama přestanou otravovat. No nejenom to, já jsem viděl teďka nějaký video na internetu, jak ty připrblíci z těch ekologických, ekoteroristických organizací tak nákladňákům provrtávají gumy a osobákům, těm velkým osobákům, těm SUVčkám vypouštějí gumy a propíchávají jim gumy, protože škodí životnímu prostředí. Já bych řekl, že ty ekoteroristi škodí životnímu prostředí mnohem víc, vždyť náklady na opravu, ty jsou ekologicky tak náročné, že jsou ty lidi totálně blbí, že to dělají. Ale tak oni jsou zblblí všeobecně, říkám, Greta měla dostat 25 na holou a no, do klece, že jo. No a nejenom, že tady... Typický příklad. Jíte. Ne, jako tihle lidé totiž nakonec vytvoří takový kolaps, že budou vnímáni jako to, čemu se říkalo zemský škůdce. Ano, ano. Při dopadení za... Ano, byli tady za Rakouska-Uherska byl institut zemský škůdce. No to bylo už to bylo za ještě dřív, to bylo za Přemyslovců ještě dřív, ano. No jistě, už za Přemyslovců byl zemský škůdce. Že jo, zemský škůdce byl někdo, koho měl každý právo zabít. Ano, byli to většinou ti Lapkové a... Ano, no a jako, když se podíváte na ty ekologisty, ty jsou horší než ty Lapkové. No, je to opravdu šílený, co se děje, ale říkám, ten podvod vládne světem. Já když jsem se koukal 11. teďka jsme nedávno 11. září výročí a já jsem to viděl tehdy v přímém přenosu a říkal jsem si, no doprčit se práce, jak se může letadlo přes ocelový nocníky dostat skrz naskrz a vyčouvne čumák a neporušený. Neporušený. No a to je přesně ono. No.
A proč to je přesně ono, to neporušenost toho letadla, to je prostě nemožný. To i kdyby tam byla dřevěná bouda. Tak tím nárazem. To letadlo má ten radom vpředu plastovej. No. A celá konstrukce je v podstatě, abych tak řekl, přesně staticky spočítaná z tenkých dílů. Ano, ano. Do toho praštíte a prohne se to pomálu, jo? Když to řeknu s určitou nadsázkou, jo, samozřejmě. A navíc jsem četl od odborníků letců leteckých, že při jakýmkoliv nárazu se první utrhnou ty tunový motory, ano, z těch křídel, protože to nevydrží ty nejty, a spadnou na zem. Ano, jo? To je pravda. Se tam nějaký motor? Ne, tam se neutrhlo nic. No, oni by šli první motory a za nima křídla, protože by se očesali při tom průletu, že ten centroplán by to nevydržel. No, takže... A já musím říct, že jsem tomu teda léta věřil, že to je možný, ale přesně tady ta otázka letectví, ke který mám teda blíž, no, než k stavbě mrakodrapů, když to tak řeknu, no tak tam mě jako přesvědčila, jo, prostě, že tam dělali nějaký atomový výbuchy uvnitř, nevím co, to jako tomu jsem moc nevěřil, ale otázka skutečně toho nepoškození těch letadel, ta mě nakonec přesvědčila, že tam něco není v pořádku. Já jsem tam dokonce byl na tom místě, jo? Asi rok potom ještě tam byly ty díry. Jo. Já tam nebyl nikdy teda, abych se přiznal. Já jsem byl ve Spojených státech jenom na kraji a to, když jsem byl v Kanadě, tak jsem se šel podívat na Niagarský vodopády, teda mě tam vzali ti lidi, co jsem tam s nima byl. A ani jsem potom netoužil do té Ameriky chodit. No ale pak jsem koukal. Ona tam stála. No, hlavně je vidět, hlavně je zajímavý pohled v New Yorku na jejich rozvody elektriky, který mají vedený jak u nás za první republiky. Těma drátama. Jo. A navíc, to je síla. Co říkáte na to, že tam byla CNN, teda BBC reportérka, která vzrušeně říkala, a teďka tady spadla budova čísla 7, která je 300 metrů od těch dvojčat, nebyla zasažená, spadla a ona tam ještě 20 minut stála. No. Jo. Takže si to udělali taky sami. Ano, prostě svět založený na lži a podvodu. Přesně tak. Tak, vážení přátelé, už tady telefon jaksi je v permanenci. My máme... Já bych pak ještě něco teda jako no, to, ano, ještě ano, něco jasný. Dodal teda, že jsme ještě pár věcí nestihli. Není toho moc a jako nerozebíjeme dneska nějaké konstrukce pistolí, kulometů a radarů, držme se hlavně těch voleb. Těch voleb, ano, dobrý. Takže, vážení přátelé, dotazy prosím pěkně, co se týče voleb. A my si dáme teď s panem Kollerem tu čtvrthodinku přestávky, jako každý vysílací den. A potom se pustíme do toho, co nám pan Koller nestačil říct, protože jsme to se zakecali, ale to je takový běžný. No a pak už budem prostor pro vás. Takže, pane Kollere, zůstaňte prosím připojený a za čtvrt hodinky se budem zase slyšet, ano? Nechal jsem dohrát tuhle nádhernou písničku Mira Žbírky a doufám, že nás tam ze zhora slyšel. A já teď volám už zase pana Martina Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Kollere. Dobrý večer. Vy jste říkal, že ještě máte něco k nám říct. Tak já, než začnete hovořit, bych řekl, že paní Pekarová Adamová, nebo jak se jmenuje, pronesla jednu nádhernou myšlenku. To bylo poprvé, ne? Ano, mně se strašně líbila. A ona tvrdila, že ve válce proti Putinovi bychom se mohli pést dvě rodiny kuřata v jedné troubě, anebo se společně sprchovat. Bohužel my nemáme žádné mladé sousedy. No jo, no, já si vzpomínám, jak Pekarová vykládala, že Ferry, který se vrátila, jeho lumpárny a znásilnění byly samozřejmě odloženy po vítězství šestikolky, abych doplnil, potichu samozřejmě. No, tak Pekarová vykládala, že Ferry určitě nikoho nenásilnil, protože o ní neměl zájem, když byli v kanceláři. Nemám, co bych dodal. Jasně. Tak teďka máte něco... Jinak já bych rád věděl, jak by teda geniální Pekariová nacpala teda do jedné trouby, nebo přesně řečeno do jednoho pekáče dvě kuřata, ale mě to u ní neudivuje, tam jako... Je vidět, že školství pokročilo a příští z ní.
vyloženě duchovní síla, inteligence. Já stále tvrdím, že Kalousek ji tam nastrčil schválně, aby byl vidět ten obrovský rozdíl mezi ním a ní. Já si taky myslím, protože to je něco neuvěřitelného. Tak teď jste nám chtěl něco říct, tak prosím. No, tak, co jsem to všechno chtěl říct. Za prvé, čeká se projev prezidenta Putina, ano, k tomu referendu na téma Doněck, Luhansk, Chersonská, Záporožská oblast. To je poměrně důležité. Rusko vychází z toho, že pokud ta referenda dopadnou, takže by se tato území, Duma s tím počítá, připojila k Rusku, takže přejde od nějakých operací k válce oficiální s Ukrajinou. Další. Připomněl bych našeho slavného odporného papeže, který podpořil dovoz zbraní na Ukrajinu. Takže takto jedná, prosím, papež, který by měl teda přednášet nějakou lásku. Je vidět, že to opravdu zvrhlé individuum, které posluhuje Sorošovi a podobným zločincům. Dále. Připomněl bych, že 28. se pořádá další demonstrace, bohužel teda až 28., což je po volbách. Já si myslím, že tím pádem jako to, ten účinek bude nižší, než by bylo dobré, aby byl. No, dřív to údajně nestihli, mi říkali, tak co se dá dělat, ale každopádně bych řekl všem občanům, aby tam šli, protože není pravda, že na tu demonstraci chodí nějaký vystrašenci, vyplašenci. Podle mého názoru na tu demonstraci přicházejí občané, kteří naopak jsou naštvaní, kteří jsou odhodlaní něco udělat pro sebe, pro své spoluobčany, pro tuhle zemi. A jsou to v podstatě stateční lidé, neli přímo hrdinové, protože vystupují proti banderovcům, kteří podporují zločinecký režim na Ukrajině, kteří podporují válku a kteří podporují zničení této země a jejich obyvatel, takže naopak si lidé, kteří přijdou na tu demonstraci, zaslouží naši úctu, naši podporu. A k tomu bych dodal ještě jedno, musíme si stále připomínat, že naši vlasteneckou scénu stále se pokoušejí rozvracet různými komediemi někteří lidé, kteří fungují jako slouhové cizáků. Já jsem tady mluvil už o těch komunistech, kteří chtějí pod vedením Konečné to důstojné místo v Evropské unii, a to nám ukazuje, co je Konečná za podvodnici, ať vykládá, co chce. Další je Drulák, můžeme si připomenout Volného, Robejška, Bobošíkovou, taky velká podvodnice, služka pražské havlérky a samozřejmě klasicky Vítovou. K tomu Drulákovi, který se tam cpe ze všech sil jako nominant ČSSD, bych uvedl asi tolik. Drulák jako nominant ČSSD a v podstatě figura Zaorálka. Všichni víme, kdo je Zaorálek, to je člověk, který vyloženě posluhuje cizákům, žije v rodině Bursíka, Zeleného Bursíka, aby si ten lidé uvědomili, koho myslím, s jeho příbuznou Zaorálek, který odmítl přijmout Čechy z Ukrajiny po vypuknutí války, protože by to vypadalo špatně vůči ukrajinskému režimu, který podporuje Evropská unie, tak toto je Zaorálek a jeho kůň je Drulák. Jo, dodal bych, že Drulák byl teda politický nominant ČSSD znovu, to znamená, je to člověk Sobotky a dalších individuí. Dělal šéfa Ústavu moderních dějin, tuším, pokud se nepletu. A poté se dostal na druhou nejprestižnější ambasádu naší zahraničí. Nejprestižnější je americká, druhá nejprestižnější je francouzská. Mimochodem, ta francouzská ambasáda je naše nejstarší ambasáda historicky. Dodal bych navíc, že vyslanci mají smluvní plat a jedná se tam tedy o šestimístné částky a nebývá tam jednička vpředu ani dvojka. Takže Drulák se tam skutečně poměl a řekněte mi, jak se tam mohl dostat. Jedině jako politický nominant ČSSD a Zaorálka a samozřejmě člověk, který tam výrazně vystupoval ve prospěch Evropské unie a NATO. Já jsem ho tam totiž zažil osobně, takže vím, o čem mluvím. Viděl jsem se tam na výstavě Eurosatory 2018, když se tam otvírala moje výstava o společných vojenských dějinách naší republiky a Francie. A viděl jsem tam jedno, že Drulák je arrogantní sluha cizáků. To je moje osobní zkušenost s ním.
doslova ano písmene arrogantní slouha cizáků, politický nominant ČSSD. A teď se nám tady snaží hrát komedie, aby si udržel pozici, aby podpořil tu zkrachovanou partaj, ve které jsou takový lidé jako Hamáček, Petříček, Zaorálek a on. Takže na Druláka si dávejte obzvlášť pozor, protože to není vlastenec, je to slouha cizáků, je to bezcharakterní individuum. Je to v podstatě něco podobného jako Konečná, ovšem Konečná má primát v tom, že vlastně od puberty byla v politice vrcholové, takže celý život, stejně jako třeba Benda ano, ano. A další, nic pořádného nedělala. A teďko se nám tady snaží vytvářet jakési show svého hrdinského vlastenectví. A když se podíváte na její starší vystoupení, no tak já bych připomněl teda to, jak ze sebe Pepík Skála udělal úplného pitomce s prominutím, že jí pustil to místo šéfa Komunistické strany Čech a Moravy. To jako je něco otřesného, co provedla dneska. V podstatě ona mu sedí na zádech a vlastně celá jeho volební kampaň není nic jiného než volební kampaň Konečné. Jo, ale tady je důležité to, že já bych připomněl jednu věc na té první demonstraci, kam se teda údajně proti Pepíkově vůli nacpala, čemuž já nevěřím, kterou Pepík tehdy předváděl, tak tam Konečná vykřikovala něco o evropské levici. A to byla definitivní tečka, protože Konečná jen s tou Evropskou unii bytostně spjata, je to sorošovská služka cizáku a hraje tady komedii. Kdyby došlo na lámání chleba a měla nějakou výkonnou moc, tak nás bude v té Evropské unii, to znamená v té německé Evropské unii, která dělá z naší republiky otroky a z jejich teda kolony a z našich občanů otroky, tak v té nás bude Konečná držet ze všech sil. Neslyšel jsem od Pepíka ani od Konečné, že by jednoznačně řekli, že naše republika má z Evropské unie odejít. Takže znovu opakuji, dávejte si pozor na falešné vlastence a podvodníky. A i v případě, že na nějaké demonstraci budou vystupovat, tak jim nevěřte. Jsou to skrytí nepřátelé. Tak ještě máme něco? Já myslím, že bych přiudělal ještě to poslední, a to znamená, za prvé teda doporučil bych pár lidí do voleb. Mluvím o volbách do Senátu, ostatních nemám chuť se bavit, protože třeba v SPD se dostal opět na druhé místo kandidátky, Nerušil. Dodnes nevím, jak se tam to individuum octlo. Podle mých informací je to reprezentant, abych tak řekl, homokatolické sekce. A tento člověk byl na prvním místě kandidátky před rokem do parlamentu, naštěstí neuspěl. Řekl bych, že doufáme i s naší pomocí. Vzpomínám si na tu neskutečnou hrůzu, když přebarvený na blond byl společně s Okamurou na billboardu nad Barandovskou estakádou. Dneska ho máme na druhé pozici opět a doporučuji všem, aby zapracovali tuškami a toto podezřelé individuum se nedostalo na žádnou důležitou funkci. Nevím, kdo ho do SPD nacpal, nevím, kdo ho tam udržuje. Kdybych neměl jasné informace o tom, že Okamura je heterosexuál, dokonce i s nějakými pikantními informacemi, tak bych si pomalu myslel, že mají něco společného i po této stránce. Ale je vidět, že tohle individuum tam skutečně někdo protlačuje ze všech sil a není mi jasné, proč, a obávám se jenom proto, aby v té straně škodil. No, takže doporučil bych Praha 10, SPD, Jiří Kobza. Stojí tam proti Pirkovi, který se nacpal, přestože jsme si ho, jak jsme říkali, vážili do ubohé pětikolky. A skutečně všichni, co posloucháte na Praze 10, dejte hlas Jiřímu Kobzovi. Je to odborník, je to člověk z praxí. Není to žádný politický šašek, který byl od puberty někde v politice. Je to člověk, který pracoval v cizině, který úspěšně podnikal u nás. Je to odborník, který zná několik jazyků a má za sebou kus práce pro tuto zemi. Já ho znám řadu let a můžu ho na rovinu a jednoznačně doporučit. Dále bych doporučil Davida Bobota,
což je Kladno. Sice tam jde do voleb za Svobodné, což je trošku taková, no, řekněme, neúplně jistá strana, ale je to odborník a určitě lepší než nějací šašti z šestikolky. Dále bych doporučil na Praze 6 Jiřího Peška, je to taky můj známý, on je trošku takový exaltovaný z hlediska náboženství, je to velmi čestný člověk, odborník s velkými znalostmi, který toho mnoho dokázal a dlouhodobě se angažuje pro tuto zemi a tento národ. Děkuji. Tak a jdeme na otázky a já bych jenom poprosil vás, vážení posluchači, až budete volat, tak buďte velmi struční, protože vás je tady hodně. První, počítám, jak to přišlo. Zdravím a přeji všechno dobré. Pane Kollere, mám na vás dvě otázky, snad i trochu odlehčení. Co si má člověk představit pod termínem psychotronické zbraně? Existuje to? A druhá otázka, jak se vám líbí nový prezident Slovenska? Tak musím říct, že jsem si ani nevšiml, že Slovensko má nějakého prezidenta. No takhle totiž, oni, když byla na tom pohřbu Čaputka, tak si tam vzala toho svého přítele, jo, a oni si spletli, že to je první dáma a prezidentem, že byl ten její člověk. No, to mě ani neudivuje. To je celá úroveň Čaputové. A co ta první otázka, psychotronické zbraně, no, takhle. No, s tím se pracovalo už před listopadem, dokonce i u nás. Já nejsem schopen se k tomu vyjádřit. Říkám to zcela na rovinu a natvrdo. Nejsem schopen se k tomu vyjádřit. Já na takováhle kouzla moc nevěřím, mně to připadá jako duchařina, i když i duchařina může někdy za nějakých okolností fungovat. Takže omlouvám se, víc nejsem schopen k tomu říct. Tak další SMSka. Hezký večer, pánové. Mohl by pan Koller říci, jak vypadá fronta na Ukrajině z hlediska výběžku, ale teďka vemu telefon, protože tady byla SMSka, k téhleté se vrátím, tak vemu ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Martin Pavlík z Valašského Meziříčí jmenuje. Prosím vás pěkně, měl bych něco k těm 440 mrtvolám, které se našly ve městě Izium. Ano. Na mainstreamu jsem si prohlídl velmi pozorně všechny fotografie, všechny jsem si je zvětšil. První, co mě tam zaujalo, tak byly kříže, křesťanské kříže nad každou jámou. To znamená, že ty lidé tam byli pochřbeni. Za druhé, ostatky, které tam byly viditelné, měly vojenské boty a vojenské hadry. Takže to byly z největší pravděpodobnosti vojáci. A teď pozor. Dnes jsem viděl na Facebooku video, co sdílela jedna moje kámočka. To video bylo údajně oficiálně nebo prostě ruské, z ruské strany. A tam byli vidět ruští vojáci, jak zahrabávají do země, neboli pohřbívají padlé ukrajinské vojáky. A mělo to být v květnu letošního roku. Ty fotky, to jsou teďka čerstvé, tak je tam vidět, že ty mrtvoly rozhodně moc čerstvé nejsou. A dá se okolo toho vyfabulovat úplně cokoliv. Takže já netvrdím, že je to 100% jasná zpráva, ale já si myslím, že to jsou skutečně padlí ukrajinští vojáci, padlí v boji a zahrabali Rusové, jak se to našlo a vydává se to za umučené chudáky. Můžu se mýlit, ale to je můj názor. Předpínám, děkuji za pozornost. Díky. No já děkuji za informaci. Je to takové realistické, řekl bych, to, co jsme slyšeli. A nakonec těch podvodů, které jsem vzpomínal v první části relace, bylo tolik, že dneska už si člověk říká, jestli vůbec se dá něčemu z té propagandy na to EU věřit. Tak teď jdeme na tu otázku, co jsem si povedal v té SNS. Mohl by pan Kollér říct, jak vypadá fronta na Ukrajině z hlediska výběžků ve frontové linii salientů? Zda nelákají Rusové Ukrajince do kotlů a otevřeného prostoru mimo lidské štíty ve městech tím, že je nechají vytvořit salienty? Děkuji, ptá se Jana z Pardubic. Já nevím, možný to je. Tam je situace naprosto nepřehledná v současné době a jako to by tam člověk musel být osobně, aby to viděl. Uvidíme, ne. Jaká bude následovat taktika.
Ne, skutečně jako na tohle se dá těžko odpovědět, tam může kdokoliv, kohokoliv lákat do kotlu. Já to řeknu asi takhle, když jsem se tady bavil o tom, nebo když jsem mluvil o tom ženijním zabezpečení, zátarasech a tak dále, no on je tam v tom prostoru poměrně nepřehledný terén. To je velký problém a zase se tam ukazuje to humanitární válčení Rusů, protože tam se ukrývalo velké množství ukrajinských vojáků třeba v lesích. Já se ptám, pro boha, proč ti Rusové ty lesy nezapálili, aby se tam nemohl nikdo ukrývat. Nevím. No a to je přesně ono. Tam se zanedbaly základní věci z hlediska taktiky na bojišti. To znamená udržet rozhled a zabránit nepříteli v mobilitě. Tam ti žoldáci z Ameriky tam jezdili na Humví, nebo jak kterým se říká u nás Hammer civilně, naprosto volně a stříleli tam z půlpalcových kulometů. Tam by stačilo trochu žiletkového ostnatého drátu a dojezdili. A to tam prostě nebylo. Já jsem tam nikde na žádném záběru neviděl kus ostnatého drátu, přitom ten je známý pro doby burské války. 120 let. Jo, a standard za první světové války, za druhé světové války, jednoduchý funkční obranný prostředek. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Řeka z Ostěvařech, zdravím vás oba dva. Chtěl jsem vám tak lehce říct, že pan premiér Ukrajiny nám odletěl na pořad, ačkoliv měl letět normálním letadlem, dostal doporučení, tak samozřejmě tam pro něj nebylo místo, takže letadlo muselo letět zpátky na Bali a dneska pro něj letělo znovu, jo, a to nám v neděli kázal, že máme šetřit, jo. A ano, to je pravda. Ohledně toho pana Bobota, protože já jsem tady z té Prahy, takže lepší zakrutka pana Bobota než pana z SPD. Děkuji, budu vás poslouchat. Moment, Bobot je nakladně. No já teda taky jsem tady čet reklamní banér, že je Bohbot nakladně, ano. Protože Kobza je na desíce a Bohbot je teda nakladně, co já vím za svobodné. Já jsem tady čet taky kandidáta na Kladensku Bohbota. Jo, tak. On má teda, je pravda, že má billboardy v Praze, ale o volební obvod má Kladno psaný. Takže, tak jdeme dál, nebudem to komentovat. Dobrý večer, hlava jde kolem z toho, co si pětikolka dovoluje. Moskva kapituluje, je to psychologická válka. Děkuji za informace a rebelka Zavířova Karla Princová. Ujistě, celá ta válka je psychologická, součástí psychologie jsou právě ty lži, které jsme probírali. Ale to jako... se, pane Kolere, to se lhalo už, já dělám historii starověké říše, nebo nejstarší říše světa, a to je říštost, to je historie válek. A tam se ty lži z obou stran šířily taky. Například v bitvě v druhé punské, v první punské válce pro kartaginský historik navýšil mrtvý Římany a pro římský historik to udělal opačně. Jo, to, takže se to, dělalo, co, to se dělalo vždycky a všude. Ano, přesně tak. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Luboš Věk, Česká Lipa. A chtěl jsem k tomu výroku toho papeže. A to média samozřejmě převrátili totálně, protože on řekl, že bránice samozřejmě morální může být, pokud se to děje v souladu s podmínkama morálky. Ale co už média necitovali, tak ten výrok pokračoval. Může to však být nemorální, jestli se to dělá s úmyslem ještě více vyprovokovat válku nebo podahovat zbraně, nebo zbavit se těch zbraní, které už více nepotřebujeme. Takže média zapracovala. Děkuju, mějte se, naschle. Mějte se, naschle, díky. Dobrý, děkujem za informaci. Já jsem to taky nevěděl, tohle. Tak, máme tady další SMSku. Dobrý večer, protože většina politiků nemá představu, co jaderná válka vůbec znamená, tak k této válce dojde. Bohužel, doufám, že stihnete ještě volby. S pozdravem Milan Praha. No já bych to tak tragicky, pane Milane, neviděl, protože přece jenom doufám, že nikdo z jedné i z druhé strany, teda myslím z americké ani z ruské strany, nechce zničit tuhle tu planetu. K tomu by zákonitě došlo. No, pane Kapal, já mám trošku jiný názor.
Já jsem viděl, že jsem na něco zapomněl. Hmm. Starý sklerotický, je to vidět. Já se nemohu zbavit dojmu, jak se furt vykřikuje a dneska už i ze Spojených států o těch jaderných úderech. Aby jsme se nedočkali toho, že Američani šoupnou nějaký jaderný úder na Kyjev a pak budou všichni vřískat, že to udělali Rusové. No, ale to by přesně zapadlo do té politiky lží a podvodů. Ano, ano, ano. Ale já se bojím toho, že by to zákonitě z toho vzešel celosvětový jaderný konflikt. No, možná ani ne celosvětový. Jim jde o to vyčistit Evropu a zničit Rusko. No, ale... A nemuselo by vůbec dojít ke střílenici mezi Ruskem a Amerikou. Já nevěřím. Skončilo by to taktickýma kusama v Evropě. Já nevěřím, že by Rusové, už to říkal Medvěděv, že v případě... A proč by Rusové šli za každou cenu na strategické údery, když by stačili taktické? Protože by, jak to říkám, zmerka Medvěděv, aby také Američani pozvali... Ale Medvěděv je blbec. No, to je jedno, že je to představitel. Jako Medvěděv je kašpare a když poslouchám jeho řeči, tak je mi z něj úplně na nic, ten by mohli rovnou jít do Bruselu. Tak vy si myslíte, že by Rusové neposlali žádnou tu kontinentální na Ameriku? No protože by se bojovalo u nich. Protože by stříleli oni na ně. Ale oni by nestříleli na ně. Vždyť jsem vám to vysvětlil. Jaderný úder na Kyjev. No. Takže ono by se to klidně mohlo celé udát. To by se potom odehrálo v Evropě, ano. Taktických jaderných úderů v Evropě. A to je přesně to, co by vyhovovalo Američanům. Oni by z toho byli venku, neschytali by vůbec nic, možná pár jejich vojáků někde, no tak bože, no tak je odepíšou, mají jich dost. Že? No a tím pádem by nebyla zničená Moskva, nebyl zničený Petrohrad, New York a tak dále, no a že by byl třeba zničený Berlín, no koho to pálí, že? No, já doufám, že k tomu nedojde, abych se vám přiznal. Já bych byl taky rád, protože i z těch taktických hlavic bude toho svinstva až dost. Přesně tak. Vezmeme další telefonát. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Určitě. Jenom k tomu panu Bobotovi, jo. Já ho tady opravdu mám jako lístek na Praze 11. Já jsem jestli se koukal před vysíláním David Bobot, na internet. NBA Praha 11. No to je ale zvláštní, já jsem se koukal na internet a tam je jasně volební obvod Kladno. No, já taky. Mám tady odrazítkovaný volební lístky právě a proto jsem se chtěl zeptat. Takhle, jestli... Já teda koukám jako blázen. Jo, protože na internetu říkám, já jsem se koukal teď, jak byla přestávka ve vysílání a tam je Bobot uváděný za svobodné na volebním obvodu Kladno. Tady je právě taky za svobodný a mě právě úplně zarazilo, že tady je Bobot, že tady máme Špidlu, a máme tady Marvanovou, jo, a prostě nerozumím a... tomu teda. Jak je tak křesný jméno? David ne, Bobo. To je David Bobo, to je jasný. To je jako... NBA, no. To je on. Ale jako to je zvláštní, protože jako na internetu Praha je to základno. No jestli tam je špitla, no, tak to je síla. Socani se zase snaží. No tam ne, no jistě, no, on má jenom 140 tisíc důchodů a on neví asi co. Že nebude mít čím topit, no ne, nebo co? Ne, protože socani se snaží nacpat zpátky po tom debaklu do politiky, tak z jedné strany strkají Druláka, že jo, a z druhé strany strkají Špidlu. No, Drulák, ne, já jsem právě, já jsem právě chtěl, Špidla, ten už já jsem právě chtěl vidět, protože viděl jsem pár videí s tím pánem, jo, a podobně, tak jsem se právě chtěl zeptat na ten názor, jestli tady u nás na tý 11 prostě volí SPďáka nebo Bobota, jo. A kde tam je za SPD? Kdo tam je za SPD? Ježíš, to vám teď neřekl, já mám hlasovací lístek, která právě Bobota. Ne, ten je na desíce, my jsme Praha 11, my s desíce nemáme co společného. Kobza je na desíce, ano. No, na desíce, my jsme Praha 11. Kdo na tý desíce byl, teda za... No nic, je tam... My máme volební obvod od Prahy 10, když si dá. Je na 11. Ne, Jirka Kobza je na desíce. Ne, ten je na desíce. Včera jsem ho tady měl. My s desíce nemáme nic společného. My jsme prostě Praha 22 a máme něco společného, já nevím, tady s těma kotěhůlkama kousek za Prahou, skoro až u Říčan a podobně, jo. Hele, no, pánové, prosím vás. Dobrý, hele, tohle to se dá vyřešit, uvidíme někdy, co bude do konce týdne. Tak díky za všechno a na skle. Na skle.
Je to nějaký podivný. No, no tady jsem... je vůbec otázka, jestli je ta jedenáctka obsazená. Tak, já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, napadlo mě řešení pro Němce, jak si vyrobit dostatek elektřiny. Grétu všechny soudruhy z Eurokomise a parlamentu a Švába, Štereše a další úchyl posadit na kola s pořádným dynamem a šlapou a vyrábí energii, až se z nich bude kouřit. Konečně bych taky udělali něco pořádného pro lidi, píše Monika. To má sice pravdu, ale když vidím, co je to za bandu lemplů a chcípáků, tak těm by ty by rozsvítili tak možná jednu 40-watovou žárovku. A tak na 5 minut a padli by. Jo, přesně tak. Tak jenom další telefonát po SMS. Dobrý večer. Dobrý večer a zdravím vás, Racho. Já bych vám chtěl sdělit svůj názor, že by mě potěšila paní Konečná, kdyby poslala telegram do Bruselu, že končí a že jde dělat nahrad před volbama, že jde tam provádět exkurze, aby byla aspoň trošku v kontaktu s lidmi, aby si udělala trošku kampaň. No ne, to je pravda, protože jak říkám, Konečná od 18 let smrdí ve vrcholné politice, začala jako protekční svazačka, že jo, a za celý život vlastně nic pořádného nedělala, to je, říkám, toto je jako no. Venda, že jo. Ano, je to přesně no, včera, tak. Včera mi na síti proběh pod rukama názor takový delikátní, že to se musím zastat paní Pekarový, jakože teda Konečná, na rozdíl od předsedkyně Pekarový, má koule. Takže teď nevím, jestli to... Já bych se ani nedivil. Nevím, oni v tom Bruselu jsou, řekl bych, typy razovité, jak říkají na severní Moravě. A pane Koller... Ani s těma pohlavíma tak moc neberou, takže možná, že má Konečná i koule. Pane Kole, prosím vás, měl jste pravdu vstoupit s ODS a s panem Babišem, že vlastně oni jsou prostě spolu, jakoby oni si navzájem nahazujou. Já nechápu, jak je možný, že dneska sledujeme kauzu Čapí hnízdo, kde se hraje o nějakých 50 českých, místo toho, aby jsme sledovali obří vyšetřování covidu a covid toho, co se tady dělo, celého Babišova kabinetu, celý struktury. Proč tato vláda prostě ne to? Proč oni neudělají prostě něco takové? Ty se drží za ruce všichni, to je stejná komedie, jako říkával můj otec, který byl poslancem za první republiky. Tento říkal jasně, že to je samej podvod, taky tam dlouho nevydržel. V tom prvorepublikovém parlamentu, oni se ty vlády střídali každý rok. Jo, ale říkal, že oni si tam ve sněmovně hrubě vynadali, pomluvili se v novinách a já nevím co všechno a pak šli do hospody a tam spolu chlastali a vymýšleli, jak by okradli lidi. To nic se nemění, lidi jsou furt stejná banda i na těch vedoucích místech. Helejte, já jsem dostal měsíc po volbách avízo se sněmovny. Babiš a Fiala už se domluvili na penězovodech. Takže Fiala nedělá nic jiného než špinavou práci za Babiše, aby ten se pak mohl tvářit jako zachránce a spasitel. No jako pokud tomu lidi týhle komedii budou věřit. Já to řeknu asi takhle. To Čapí hnízdo je taková šeškárna, že by to Babiš zaplatil ze svého kapesného. Ale on už to zaplatil. No, teď je to úplně k smíchu. No, to je tak pitomá šeškárna na vymejvání očí. Tady se rozkrádají miliony, miliardy, jo, a řeší tu takovouhle blb. Přesně tak. Mám tady další dotaz SMS-kou. Zdravím vás oba pánové. Chtěl jsem se dotázat pana Kollera, jaký má názor na generála Hynka Blaška. Děkuji, David Skalík, prostřední Bečva. Já Blaška osobně moc neznám, já jsem se s ním potkal asi dvakrát, jednou ještě, když jsem pracoval na ministerstvu obrany, tak jsme se potkali na nějakým cvičení a pak jsme se někde o sebe zakopli na bahne, kde jsme si řekli dobrý den, ahoj, jo, a takže já ho moc neznám. Podle mého názoru to, co udělal, měl udělat buď dřív nebo později. S tím odchodem z SPD. Protože on říká, že je tam špatná personální politika. Já to řeknu asi takhle, může mít pravdu, když vidím toho Nerušila, ano.
Jo. Na druhou stranu, ale je fakt, že i on je dokladem té špatné personální politiky, protože se zbalil a šel a vykašlal se tedy nejenom na Okamuru, ale samozřejmě na svoje voliče. Takže podle mého názoru, Blažko, prosím, nelíbí se mu personální politika. Odchází. Odchází ze strany, která ho dostala na dobře placené koryto v Bruselu, bych dodal. Dostali ho tam voliči. A horší je, že to udělal těsně před volbama. To bylo od něj podle mého názoru docela nesolidní, i když třeba může mít v tom názoru na tu personální politiku třeba pravdu nebo ze svého hlediska pravdu. Já do toho nevidím, já nejsem člen SPD. Jo. Ale udělat to těsně před volbama bylo poměrně neférové a bylo to neférové k lidem, kteří mu dali hlasy, aby se dostal do toho Bruselu. Takže asi tak. Já jsem zvědav, co bude předvádět dál. Jestli se teda ještě napojí na nějakou jinou partaj, no tak to se dostane na úroveň Volného. A věřte tomu, že už je napojený. To nevylučuju, říkám, ale jako bylo to nesolidní udělat to teď. No. Já o tom mám úplně všechno, protože jsem tady ho měl velmi často a jsem samozřejmě spojený se SPD, takže nebudu to teďka řešit. Já už jsem to řešil v pondělí při tom mém pořadu na dopisy posluchačů, tak teď nebudu zdržovat. Tady jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové, já potřebuji taky pauzu. Na štamperle, abych se nezhroutila a dala druhou hodinu. A to jenom u pana Kollera. Ale děkuji za vaše informace a chci se zeptat, pane Kollere, jak to psychicky dáváte proti všem i posluchačům hodně sil? Vaše posluchačka Milena Šťastná z Ostravy. No víte, já jsem poměrně ostřílená figura. Já jsem válčil už s předlistopadovým režimem, i když se to možná někomu nezdá díky mojí práci s vojenskou kontrarozvědkou. No a s tím polistopadovým vlastně válčím dlouhodobě taky. Jako, vždyť já jsem byl první důstojník na straně Občanského fóra v 90. letech, kdy teda začátkem 90. letech, kdy to ještě bylo o krk nebo o dlouhý kriminál. Zeptejte se generála Karla Pezla, ten vám to potvrdí. Jo, takže jenom tímhle bych začal, takže já jsem v té válce v podstatě s někým permanentně a já jsem na to zvyklý, když to řeknu na rovinu. Pro mě je to zvyk a já vlastně ani už dneska nevidím jinou možnost, protože třeba bych se na to schutí vykašlal, proč tady řeční tu nějakýho kapala, ale jenomže mě to ohrožuje taky ty ceny elektřiny, mě taky ohrožuje ta možnost jaderné války. Mě vadí ta blbost a neschopnost těch politiků, kteří jenom lžou a kradou. Mě vadí to, že žiju v zemi, která je kolonií a vadí mi to, že v té kolonii ty lidi jsou chudí jenom proto, aby v Německu byli bohatí. No, jenom, že oni v tom Německu už taky bohatí nebudou, protože tady jde o zničení celé Evropy. To je naplánované. No, samozřejmě, ale my ještě jim furt budeme dávat svoji krev, ano, aby oni se měli dobře. A nejenom oni, ale ty miliony a miliony těch parazitů, který tam přitáhli a nic tam nedělají. Pane Kollere, víte, jaký je rozdíl mezi bojem proti minulému režimu a tomuhle tomu režimu? Jaký je rozdíl? No tam by se jich asi našlo. No zásadní. Počínaje ideologií, protože ten bývalý režim byl pro lidi, zatímco ten současný akorát pro lichváře. Já vám řekl si takhle, za tom minulém režimu mě tahali na Bartolomějskou. A to se vám režim může teď stát taky. Ne, tenhle ten režim mě teďka tahá na tu centrálu, Národní centrálu proti organizovanému zločinu. A to je, Ježišmarja, jak se to tam jmenuje, tadyhle, to je jinde za rohem, takhle, na Perštýně, prosím. Takže to je ten jediný rozdíl, předtím jsem chodil na Bartolomějskou, teďka na Perštýn. Jo, za pravdu. No ano, jo, no, tak jako, to víte, i Husa za pravdu upálili, Masaryka v nepřítomnosti odsoudili k trestu smrti, ano, no tak čemu se divíte? Pravda sice údajně vítězí na prezidentské standardě a znaku státním, ale jak vidíte, tak asi je málo zemí, kde byla pravda tak pronásledována nenávistně jako u nás. No, to je pravda. To je pravda. Takže mám další telefon a dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kollere, chci přesně zeptat, když mluvíte o tom, že naši vojáci neumí tamto a tamhle to, co se týká výcviku, že jste byl na nějaké přehlídce, co přesně cvičí, tak jestli můžete nadefinovat přesně o jaké typy základních věcí, které neumí. To je vše, díky za tě, vaschle.
No, já jsem ještě, když jsem pracoval na ministerstvu obrany, tak jsem zažil, že se neumí ani pohybovat v terénu. Potom jsem zjistil, že výcvik vypadá tak třeba, že vojáci, protože nemají co jiného dělat, tak celý den čistí svoji osobní zbraň. Vojáci se neumí ani zakopat. Ale to bych řekl, že teda z hlediska zrovna té obrany a války na Ukrajině je docela zásadní fakt. Já jsem říkal, bavil jsem se s někým nedávno, protože došlo takové legrace a on říkal, co bys dělal, kdybys byl ministr obrany. No a já jsem říkal, no já bych první přišel a písknul bych poplach generálnímu štábu, koukal bych, vzal bych stopky a koukal bych, za jak dlouho by byli správně ustrojeni na stoupení. Potom bych je nahnal do nákladňáků, vyvezl bych je na Boletice, na Jince nebo na Libavu a tam bych panu náčelníkovi generálního štábu nařídil, aby připravil obranu na plný profil a na čas. To znamená, že by se museli zakopat takzvaně na plný profil a správným způsobem ve vztahu k terénu proti nepříteli. A kdo by to nezvládl, tak by dostal vyhazov. A musím říct, že si myslím, že většina generálního štábu byla večer civilisti. To asi jo. Tak jdeme tady dál. Vážení pánové, zdravím vás a všechny vlastence. Můžete mi jako politickému laikovi vysvětlit toto? Jaká je nezávislost OSN, když je na území policejního, jemně řečeno, šéfa světa? Díky za odpověď, Václav Vodrážka. Nemusíme odpovídat, odpověděl sám OSN, přece nejenom, že je na jejich území, to by byl ještě detail. Ale oni, hlavně Američani, většinu toho OSN a těch povalečů tam platí. 80% nákladů platí Američani OSN. Tak, a o OSN se mluví jako o největším bordelu světa, co se týče teda vztahů a sexu na tamním pracovišti. To je vyložená banda flákačů, kteří si tam užívají. A vůbec nemá žádný význam, jaký se tomu připisuje. Protože no, ona by měla mít měli význam, kdyby se jenom drželi těch základních bodů, na kterých byla OSN postavená teoreticky už teda vlastně koncem druhé světové války. Že? Ano. Jenomže oni se toho nedrží a OSN v podstatě funguje jako kancelář amerických zájmů. Přesně a když tak. Je třeba, tak nedělá nic a na jejím místě nastupuje na. Je to tak, navíc vemte si jenom, kolikrát Spojené státy útočili bez rozhodnutí Rady bezpečnosti a co OSN? Nic. Protože jsou placení od Američanů. Tak by ztratili své koryta. Tak, další telefon vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, jsem u vás. Ano, jste. A to se těším, moc vás zdravím z Německa. Chtěla jsem vás o něco poprosit oba. Když mluvíte o Německu, mluvte prosím vás jenom o tom, jak se jim mluví, o těch politicích, protože my sedíme na jedné lodi, tady těm lidem se daří taky ouvej. To je první věc, pak jsem chtěla várovat, abyste volili, nebo ne vy, ale by lidi volili Babiše. Já ho tady pozoruju už dlouhá léta v Evropské unii. Je tam jak kapřík, se tam mezi těma politikama běhá a hlavně největší kamarád paní von der Leyen, která, jak víte, její manžel dělá pro Pfizera. Ano. Takže jestliže teda pan Babiš, který dal hezké dárky těm důchodcům, aby jim zavřel pusinky, já to říkám jako dítě, tak když teda by se náhodou dostal do vlády, byl bys ODS, říkám to pořád dokola. Přesně. Nevolte Babiše, volte SPD. Prosím, já jsem žila 30 let v socialismu, teď žiju 30 let tady a můžu to srovnat a vím, o čem mluvím. Tak a ještě jsem se chtěla zeptat, pane Kollera, tady říkají, že Rusové už jsou na tom tak špatně, že v tancích mají čipy z praček, je to možný? No takhle, a čím tak myslíte, že se liší čip z pračky od čipu v německém tanku? Já tomu nerozumím, já se jenom chci zeptat, protože to tady slyším každý den. Takže děkuju za odpověď, naschle, čau. No to je jednoduché, oni tam mohou mít čínské čipy, které jsou o trošku větší než ty německé, ale mají jednu výhodu, jsou výrazně odolnější. A možná, že i Číňani strkají do praček, já to nevylučuju. Tak nakonec do auta taky lejou stejný benzín jako do tanku. A nebo naftu, případně.
Jo, správně, ježiš, omlouvám se. No takhle americký Shermany jezdili za války na benzín. Některý, ale byly i série s dieslákem. Ano, byli, ale některý byli, protože jim říkali... Němci jezdili všichni na benzín. A Němci jezdili na benzín, ale protože těm Shermanům říkali, že to je benzinová rakev. Říkal jim Ronson. Ano, Ronson. Což je benzínový ano, zapalovač. Ronson, přesně tak, ano, ano. Tak máme, bému poslední otázku. Dobrý večer, pánové, tady se od převratu plive na Rusko. Začalo to tankem 23, co ten hňup černý pomaloval na růžovo. Zmizel tu nejen selský rozum, ale i put sebezáchovy. Ať si ta vlastizrádná banda naplete maskáčový svetry a odtáhne navždy na Ukrajinu, anebo po zásluze trest nejvyšší. Srdečně zdravím a doufám, že se uvolet ovčané už konečně proberou. Blanka T. z Brna. Kéž by měla pravdu. Je faktem, že tady ta protiruská politika je hloupá a pitomá, k tomu asi není moc co dodat. Jo, tady se neustále štve proti Rusku a štve se proti Rusku v podstatě jenom v cizáckém žoldu. Já nakonec musím říct, že to, co říkala paní k Babišovi, je pravda. Když jsem se s ním bavil v tom jeho sporthotelu, no tak vyloženě z něj vylezlo, že je nepřítel Ruska. Já jsem to tak neviděl děsivě teda, ale jako dneska to je všecko jedna velká komedie a je úplně jedno, jestli Babiš mlčí a špinavou práci za něj dělají lidi z ANO, nebo jestli Babiš mlčí a špinavou práci za něj dělá Fiala a jeho banderovci. Furt je to stejné svinstvo, jako mezi nimi skutečně není žádný rozdíl. Tak a protože mám ještě vteřinku, tak já tady přečtu poslední SMS-ku, to není dotaz, jenom konstatování, ale velice, velice dobré. Dobrý večer, vážení pánové. Konečná dříve hlasovala v Evropském parlamentu proti České republice. Ano, to je pravda. Až potom, kdy na to začal poukazovat pan doktor Ivan David, tak si na to začala dávat pozor, píše Olga Králová z Dobronína a má pravdu. Ale jistě, Konečná přece fungovala i v nějakých sorošovských organizacích napojených na Brusel. A nejenom ona, dokonce teda třeba dodat. Ne, jako Konečný se nedá věřit, to je služka cizáků, která, jak říkám, od 18 smrdí v politice a dneska se rve o to, aby zaprvé si udržela dobře placené koryto, protože kdyby měla jít někam pracovat, tak nic neumí ručně a nic neumí ani duševně. Je to normální politická parazitka. Jo, takže dneska si tady hraje a vykřikuje, ale přitom se neustále opírá o jakousi evropskou levici, což jsou nakonec v praxi špinaví trockisti a jsme zpátky u Soroše a spol. Že? A ohání se evropskou levicí, ohání se tím, že bychom měli získat důstojnější pozici v Evropské unii, tak ať si ji tam nezískávat sama a nedělá tady komedie a nelže. A to též je drulák mezi náma. Tak jinak paní Konečná je členem frakce GUEN-GNG, co jsou opravdu serešovci, ta evropská levice, a ti prosazují právě ten greténismus, tady je a new dealismus a podobné nesmysly. A jenom po té době, co na to poukazoval pan doktor David, tak ona si začala dávat trochu pozor a taky má... Nedělá to asi veřejně. Veřejně podvádí a Sorošovi přihrává po tajmu. No a asi tak. Pepík Skála ještě ze sebe, ať je to můj kamarád, dělá blbce a ještě jí pomáhá. Tak on se snaží prosadit se na toho kandidáta, protože ono sebrat 50 tisíc podpisů je docela fuška, že? No jo, jenomže on stejně jaksi nedělá nic jiného, než mu na zádech sedí Konečná, on de facto i dělá kašpara s prominutím. Mně to vadí, protože já ho znám jako člověka, jako takhle se ponížit mě připadá fakt špatně. Mně to taky vadí, protože já vím, že proti ním bojoval. A musím říct, že jsem rád, já jsem to nechtěl rozebírat, ty prezidentské volby, že se objevil pan Bašta a to je dneska jedinej opravdu dobrý kandidát na prezidenta, protože mu nesedí na zádech žádná Konečná, žádnej Soroš, nikdo podobnej. A navíc on má čistý štít, naprosto právě. Čistý štít. Právě. Ale co mu je vyčítáno, on je demokrat a je mu strašně vyčítáno, že on, když byl ve vládě Miloše Zemana a hlasovalo se o přijetí České republiky do NATO, on zvednul ruku pro to, aby jsme byli v NATO. Já jsem se s ním psal o práci na přijetí NATO pro Grosse.
Jo, a napsal jsem mu i druhou práci, aby jsme, jak to teda udělat, aby jsme do NATO nešli. A musím říct, že tehdy byla úplně jiná situace. Ano, byla. Jo, a tehdy, když to řeknu na rovinu, ještě existovala velmi dobrá spolupráce Rusko-NATO. Dokonce se uvažovalo, že se stane Rusko členem NATO. No jo, to už kdysi nabízel Stalin. No jo, ale... A já jsem říkal, kdyby ty volové v NATO to vzali a ruským důstojníkům nakoupili americký auta a jejich manželkám kvalitní kuchyně a punčocháče, tak dneska bylo Rusko nejagresivnější člen NATO a Stalina by zvrhli. Jo, vlastní důstojníci. Ale bohužel Američani jsou tak blbí, že umí všude jenom vyvolávat války. Tak, pane kolere, opět výživné povídání, opět velice hodně sledované, takže já vám přeju hodně zdravíčka, hodně pohody, hodně klídku. No, já vám skočím do řeči. Pro boha lidi, volte opravdové vlastence, nikoli všašky, a nevolte lidi, kteří dělají z naší země poníženou kolonii a tahnou nás do nějaké mizerné cizí války. Nebuďte ovce, dodávám. Takže... Těšilo mě, bylo mi ctí, dobrou noc. Dobrou noc. Případně jděte i na tu demonstraci, ať Fiala vidí, že lidi nejsou nějaký zbabělci a vystrašánkové, jak se píše někde na Seznamu protinárodním, a ukažte mu, že jste naštvaní, stateční, vlastenečtí občané. Děkuji. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.